Čau, vítám tě u dalšího psícastu. Dneska k nám procházkou dorazila Vicky Genzerová. Ahoj. A Vicky, koho jsi nám přivedla? Já jsem přivedla Kirunku, anglickou kokr španělku. Mm-hmm. No a já ji zkusím nalákat. Kirunko, Kiru, pojď sem. Ještě pojď sem. Ještě a pojď tady, pojď opika. Je vychovaná, je to vidět. Jo. Trénovali jste. Je velmi vychovaná. No tak tohle je naše Kiruna. Kolik jí je? Jsou jí 4 a něco. Mm-hmm. Proč právě kokr? Já jsem chtěla vždycky beagla, Mm-hmm. pak jsem chtěla korgiho, ale chtěli jsme prostě nějakou jako střední velikost, kdyby se cokoliv dělo, tak aby jsme toho psa jako unesli a kamkoliv ho když tak jako donesli. Pak jsme ještě uvažovali nad ohařem, jenže to už je jako... Větší pes. To už je větší pes a docela aktivnější pes. Takže nakonec právě můj David prostě našel kokra a šli jsme do kokra, no, protože je prostě rozkošnej. A je to tvůj první pes? Nebo už Jo. jsi měla někdy nějakýho? Měli jsme jako v rodině psa, měli jsme Dalmatína, ale jakože vyloženě můj pes, tak je to první. Takže první miláček. Odkud je? Z jaký chovky, nebo kde jste pro ní byli? Kira se jmenuje správně Katy od Bukové studánky. Hezky. Jo. No, ale jako už v těch papírech měla napsáno Katy, ale pak jsme se s chovatelkou prostě domluvili, že necháme to K, vrch K, tak jsme prostě dali Kira, protože to je krátký, je to takový zvučný. No a myslím si, že to každý dokáže vyslovit, pokud umí R, no, takže... Tak hlavně, jestli na to slyší ona. Takže... Většinou jo. Někdy jo. Když chce. Už na to má? Už na to má, ale nevím, jestli hlavičku. A to dopilujeme, jít se budíte pro 4, že jo? Jo, ještě je čas určitě. Když jsme u těch uší, proč má tak velký uši? No, proč má tak velký uši? Aby tě lépe slyšela. Aby mě lépe slyšela. Uši má dlouhý kvůli tomu, když slídí, když všechno jako čuchá, tak ty pachy se jí líp jako nasávají do toho nosánku a ty kokři mají celkově furt jako čenich prostě v zemi. Takže... Takže to má takový zesilovač. Zesilovač, přesně tak. Přesně a tak. navíc je to prostě hezký, že jo? Takže... Hlavně když pije, je to skvělý. Jo, tak to jste tady viděli, to je fakt super, no, to prostě ty uši se jí musí držet, ale my máme ušanku. Vychytávku. Prostě ušanka pro kokry. Je to taková jako šála nebo límec, kam se jí strčí ty uši, takže se jí to trošku zvedne. Máme jak jako zimní, tak máme i letní, protože zase kvůli osinám. No a pořád se nás jako na procházkách někdo ptá, jestli jako je nemocná, tak vždycky jo, je nemocná chudák prostě. Ne, má to jakože... A má to nějak designově, nebo jenom to je jako... Jo? Máte různý barvy? Jasně, že jo, máme strašně barev. To jsem měla vzít, abych všechny tady ukázala. Dobře, příště. Nebo nám pošli fotku. No, pošlu fotku, jasně. Ukážeš nám, kolik máte ušanek. Když jsi mluvila o tom čenichání, rovnou přejdem k tomu, k čemu byly kokrové vyšlechtěný. Jsou to lovecký psy. A víš, jak přesně se používali? Jaká byla jejich náplň práce? Vím to jako trochu, ale tím, že jsou to slídiči, mají jako perfektní čuch, tak byly vyšlechtěný k tomu, aby jako přinášeli tu zvěř, nebo aby vyplašili tu zvěř, takže když byli nebo ta zvěř, když byla v nějakém chroští, tak prostě oni vyplašili, ten myslivec jí picnul a buď jí přinesli, nepřinesli, ale většinou jako přinášeli a jsou jako skvělí plavci, což teda Kiruna jako extrémně, protože to prostě ona v prosinci mi chodí do vody, to je fakt šílený. Ale i tu zvěř právě jako přinášeli z vody. A loví taky? Nebo máte to naučený, aby to nedělala? To jste tady viděli, jak má všechno naučený, ale jako už tolik jako ne. Kočky lovila. Takže nějaký pud tam jako zůstává. A holuby, ale už teďka tolik ne, no. Ono je to dobře, no. Jako jako v Praze třeba. Je to dobře, je to velmi dobře. Že oni pak moc nevidějí silnici a tak dále, takže určitě je to dobře, když se to trošku odnaučí, no, nebo aspoň je to nějak zvládnutelný. No je to jinak šílený, jako když byla malá, tak prostě furt za nějakýma holubama podělanejma. A jak jsi mluvila o tom plavání, plave tak jako, že vleze do vody a plave si tam jen tak, že jí to baví, anebo jako lítá ve vodě? Ona fakt plave, ale plave jako úplně bravurně.
My s ní teda jezdíme i každý rok do Itálie k moři, takže i přes vlny prostě plave a ona fakt jako vydrží být celý den u vody. To je jako šílený, no. Ale je to jako hezký, takže... Tak určitě jí to baví. Kor v létě ona se jako hezky schladí, no. Takže cokoliv, co není čistá voda, tak má jako ráda, no. Pak doma je to jiný, že jo, po té koupačce vždycky jako jí hodit do vany, tak to je peklo, ale jinak to jako miluje. Takže nemá ráda vanu, sprchu. Nemá, jakože jaký pes má rád, jo, sprchování ve sprcháči. Některý to zvládají asi líp, ale jako nikdy jsem neviděl víc utrápenýho psa, než když ho dáváš do sprchy chudinky. Nebo do vany. Co výcvik? Chodili jste někam nebo jedete jenom sami doma? My jsme jeli takový jako freestyle, ale jako ne ze začátku jsme chodili do Modřan k jedné jako cvičitelce, což bylo jako dobrý, ale ta nás právě učila, že máme jako hodně prokrmovat toho psa. No a pak prostě se to dostalo do takové jako fáze, kdy Kiruna v nějakém 3/4 roce byla fakt tlustá. Jí to teda doteďka trošku zůstalo, ale už to není jako morbidně obézní pes, ne, jako to nikdy nebyla, ale ty kokři k tomu mají i sklony, že jsou prostě jako tlustěši. Aha, takže to se musí docela hlídat. Ale ta jako hodně nám říká, ať prokrmujeme, což jako ono to fungovalo, ale pak když člověk nemá pamlsky, tak jako ani ten pes nic jako neudělá. No a jako furt tak nějak jako zkoušíme něco. Teďka máme už jednoho jako trenéra, který nám fakt dost pomohl. Takže i jako chůze na vodítku, ona je prostě tahač jako extrémní, tak tohleto to už jako si myslím, že máme docela jako zmáknutý. To jste teda viděli, když jsme sem šli, jo, ale prostě ona, když jde do novýho... Ona se těšila. Ona se právě těšila, no přesně, ona to tady prostě cítila. Tady máme dobrou energii. Tady. Buď tady psi spěj, což jako je pravda, že jako spěj, no. Kira usnula taky. A nebo když tady byl Elliot vlastně naposled, tak ten tady byl spokojený, protože tady bylo hodně jídla no, cítila a hodně lidí. Takže to je v pořádku. Co zdraví? Jak jsou na tom se zdravím? Mají i nějaké jako predispozice, třeba alergie a tak dál? No tím, jak mají ty uši jako sklopený a moc jim jako nevětrají, tak mají docela nějakou predispozici teda na záněty a když se jim tam dostane, nebo docela často se jim tam dostávají osiny tím, jak lítají všude jako v poli a tak, takže to je pak taky trošku jako ošajstlých to dostat ven, tak to už jsme několikrát řešili na veterině. No a jinak jako sklony k té obezitě a tyjo. Tak na to už jste přišli víc procházek. Na to už jsme přišli, no a taky jako tím, jak to nejsou úplně velký psy, tak různý taky to jako seskakování z postelí a tak pak trpí klouby, ale tak to je asi jako u každého psa, no. Dobře. Nějaký alergie nebo něco, nevíš, museli jste zatím řešit. Jakože ona se žere všechno a myslím, že i kdyby jí potom bylo blbě, takže jako nějaká alergie jí vůbec nezastaví, takže... Dobře. Čím krmíš? Já krmím. Když jsme u té váhy, tak čím krmíte? Rufrufem. Dobře. Teďka máme nějaký hovězí, ale jako různě to nějak střídáme. A mě to jako vyhovuje, že to nejsou úplně velký granulky, takže já si je dám hezky do pomlskovníku a když jako jdeme, tak hezky tu dávku jako rozdáme venku. Takže rufrufem, no a předtím jsme krmili, Sam's Field se to jmenuje, myslím, a to jsme měli podle mě snad i od chovatelky, jako když byla úplně malinká. No ale pak jsme přešli na ten rufruf a jako super, no. A to jste nějak zkoušeli, nebo prostě, když jste šli z toho dětského, tak jste přešli na ten jí chutná všechno, takže my prostě jsme hledali nejdřív varianty, které budou nějaký, ne jako fit, ale prostě, aby ten pes nebyl úplně jako... Jo, takže hlavně kvůli té váze. Jo, ale jako rufruf tady to úplně, no, nebo jako jo, tam jsou nějaký řady na... redukci váhy, přesně tak. Ale tím, že jako ona netrpí na to, že by jí něco nechutnalo, tak jakoby ne, no, ona nás prostě budí od 5 od rána, že chce jako už nažrat, jo, takže to je taky hustý. Běhá tam s miskou, jo, háže s miskou. Jo, tak to ona má keramickou, to naštěstí jako ne, ale skáče po nás a fakt je otravná, jako fakt píská prostě nám do ucha a chce jako nažrat, takže my musíme počkat do těch 6, aby dostala a pak až jako, pak jde zase se jako lehnout a nechá nás bejt.
Ježiš, fajnovka. Takže ven nespěchá, jenom jako jídlo. Vůbec, ona by vydržela pak třeba do 11 jako bej doma. Tak to je dobrý, no. To je dobrý, no, ale prostě... Takže se musí vždycky jeden obětovat, který jako nakrmí a pak si můžete jít ještě dospat. Jo, já vždycky dělám jako, že to neslyším, takže většinou jako jí dává granule ráno můj David, no. Výborně. Bydlíte někde se zahradou, nebo musíte vstávat? Musíme vstávat. Jo? Bydlíme v bytě. No, tak to je horší. Ale myslím si, jako, že na to, že je bytová, nebo tak já doufám, že to lidi mají jako zodpovědnost, když mají ty psy v bytech, ale myslím si, že má jako pohybu až no, na to, že není jako na zahradě. Ne, tak tam jde hlavně o to pohodlí, že ráno otevřeš ty dveře. Jo, no tak i když je člověk jako nemocný, tak je to super, ale jinak jako, no, tak tenhle luxus nemáme. V kolikátém bydlíte patře? Ve druhém. A jaký bylo to běhání, když byla malinká? Po 2 hodinách. Jo, no to bylo jako... To bylo jako peklo, no, ale my ještě předtím, jako když jsme bydleli jinde, tak tam jsem byla jako bez výtahu, což jako, že z druhého patra je v pohodě. Ale někdy jako, když už pak byla větší, prostě už jako těžší, tak fakt s ní lítat jako po každý dolů, tak to bylo peklo. Ale ona se to jako naštěstí docela rychle naučila. Ani jsme neměli taky ty jako podložky, nebo co ty to plíny. Jako ty plínky. Tak to jako vůbec, nám to i říká chovatelka, že to je jako lepší, když ten pes se to rovnou naučí venku. Že pak se musí odnaučovat z těch plín, ale jako... To je podle mě taková berlička hrozná, že spousta lidí to používá, protože právě se jim nechce. Spousta lidí to používá jako celý život. No, nebo přesně tak, že to tam zůstává jako už pak na furt. No, to je šílený. Je to tak. Jaký je zaměření tvého psa? Máte jenom jako procházky, nebo i nějaký sporty? Chodíte s ním běhat, nebo nějakou turistiku? Nebo vyloženě je to gaučák? Ne, jako ona je docela, jako když se jí chce, tak docela je i aktivní. Ne, ona jako je fakt aktivní a my s ní jsme jako aktivní. Ale pak jako přesně, když jsou ty dny, kdy jako jsme doma, tak jako úplně v pohodě. Ale jinak prostě klasicky procházky, turistika. Turistika je strašný slovo, to je, ježiš. Takže neplánujete vždycky každý pátek, jako vyrážíme z Prahy, jo, tak to ne. Budeme celý víkend na horách a musíme ujít. To si myslím, že by možná jako ani neušla. Teď jsme s ní byli, minulý víkend jsme ušli nějakých 10 kiláků a to fakt jako už toho měla docela plný kecky. No, ale jinak jako taky ty jako light procházky, jakože tady ty turistický light procházky to jako dáno, ale... Má na ní třeba vliv... Třeba můj Elliot, tak když prší, tak prostě ven nejde. Nebo když je vedro, tak prostě oni se rychle zadechávají tím, jak nemají jakoby hustou srst, nemají tu podsadu, tak na ně hodně jako působí vedro a tak dále. Má to Kira taky? S tím deštěm to bych jako taky chtěla, ale to jí vůbec nevadí. To jí úplně jedno. Ale navíc já mám teda ještě pro ní hrozně fajnovou pláštěnku, která je prostě až jako k těm pacičkám, takže ona vůbec není mokrá. Kosmonaut prostě. Kosmonaut. Ona je ještě taková prostě jako modrá svítivě, no to je jedno. No a co se týče vedra, tak jak s ní jezdíme do té Itálie, tak my jsme tam úplně jako šílený z toho, že my jsme s ní třeba hodinu ve vodě, ona prostě plave mezi náma a pak když vyjdeme ven, tak jdeme jako k tomu slunečníku, teď si odsunem ty lehátka, aby mezi náma měla fakt jako obrovský prostor stínu, takže my se tam paříme, jsme úplně rudý kvůli ní. A ona je schopná prostě 2 hodiny ležet na tom sluníčku, takže ona si jako lehne, jak je mokrá, tak prostě pak na ní jako šaháme, je úplně vařící, ale je to úplně jako jedno tohle. Musí prohřát kosti. No, jako my si říkáme, že to se snad není jako úplně blbá, ne? Že by jako byla na tom sluníčku, když by jako bylo vedro, ale no jako má to něco do sebe, no, že má tu srst jako tak hůňatou a černou, tak prostě asi fakt jako to na ní úplně tak nepůsobí, no. Mají dobrou izolaci. Říkala jsi o té Itálii, dáš nám nějaký tip, kam jezdíte, kde to je Ty super? Kráso, tak jako my tam jedeme teďka asi po 6. Po 5. s ní jedeme. Po 6. to bychom asi nestihli, že jo. Po 5. a jezdíme do Liňána, je tam Doggy Beach a je to tam úplně skvělý. Já jsem se poprvé, když jsme tam jeli, já jsem se hrozně bála, že tam budou jako všichni psi štěkat, že tam budou všude jako čuránky, hovínka, že to bude takový Ale to je super, jakože je to mnohem lepší než jako normální lidská pláž, protože tam je jako klid vlastně. A fakt se to jako nezdá, ale
prostě je tam větší klid, tím, že jsou i od sebe jako ty lehátka mnohem víc jako vzdálený kvůli těm psům, tak je to jako mnohem lepší. A právě minulý rok jsme tam byli jako i s mojí mamkou, s mým bráchou a i brácha jako uznal, že jako je 100krát lepší jako psí pláž, že už by příště jako fakt byl jenom na té psí pláži, že tam je mnohem větší klid, takže fakt jako fakt dobrý. I ten, kdo nemá psa, by tam měl jít. Jsou tam nějaký jako restrikce, nějaký pravidla? Že musí být třeba celou dobu na vodítku, nebo že... Ty jo, jako neumím italsky, takže úplně nevím, ale ne, asi jo. Nebo takhle, my vždycky máme jako na vodítku, i u slunečníku je vždycky převázaná a když jdem do vody, tak pak už jakoby vyloženě na té pláži, tak tam jí odepneme a tam ty psy jako lítají. A ještě se tě zeptám, když jedete do Itálie, nebo celkově na tu cestu, jezdíte autem? Jezdíte autem. Je nějaká třeba země, kde vás jako stopli a byl nějaký problém, nebo musíte něco splňovat? Jo, asi Já vím, že třeba do Chorvatska musíš mít nějaký speciální očkování, protože tam mají nějakýho červa. Já bych neřekl blbost, ale je to něco... Jsou léky, ty mořský červy, ne? Jo, myslím, nějak to napadá něco, takže musíš mít něco speciálního, aby tě tam pustili. Jo? Jo, nevím, jak se to jmenuje, ale vždycky před cestou, měsíc, myslím, dáváme nějakou tabletku a to je proti nějakým mořským červům. Jo, tak to je ono, to jsem myslel. A ono to je i jako očervený, jako celkový, takže... A bydlení tam máte někde jako u té pláže, nebo jezdíte tak nějak jako random? Jakože úplně u pláže ne, ale je to nějaký 2,5 kiláku je to na pláž, takže i jako hezká procházka ráno, pak odpoledne zpátky. A celkově ty Italové jsou jako hodně dog friendly, tam prostě jako i do obchodu s potravinama, všichni chodí se psama, takže tam je to můj ráj, jo. Super. Já právě vím třeba, že v Německu, v Rakousku, tak když tam jedeš se psem, nevím úplně, co se týče přesně ras, ale my, když jsme byli v Rakousku, tak s Eliotem tím, že je jakoby bojový plemeno, je to stafík, tak když tam seš díl než 5 dní, tak musíš nahlásit tomu městu, že tam s ním prostě budeš. Oni ti tam asi dají jenom nějaký potvrzení, zatím jsem to nikdy neřešil, ale když jsem si hledal, co je potřeba udělat, je něco takového, ty Italové asi. Těm je to všechno jedno. Já myslím, že jo. Jakože dáváme si pozor, když jako cestujeme, nebo my hodně v létě jezdíme do Německa a tam jako vždycky jenom pás, jako na to si dávám bacha, abych ho nezapomněla, jinak tady to jsme jako nikdy neřešili. Jezdí v přepravce, nebo jak cestujete? Jo, já bych hrozně chtěla tu klec do kufru, jenže prostě nám jako, my nemáme kombíka, jako máme SUVčko, ale tam prostě se nám jako ta klec, pak už ten zadek, prostě tam člověk jako nic nedá. Takže to bych jako chtěla, jenže to musí mít nejdřív kombíka. No, takže ji máme normálně na jako zadních sedadlech, ale máme takovou přepravku jako přes 2 místa. Takže tam si myslím, že je jako relativně v bezpečí, ale mohlo by to být jako lepší. Ale není jako tam na volno, není na předním sedadle, ani jako já jsem jí nechtěla uvazovat pak jako za kšírky, to jsem dělala ze začátku, ale prostě v té jako bedně nějaký přijde mi to jako mnohem lepší, no. Dobře. Kolik hodin denně spolu trávíte? Hodně. Bereš jí do kanclu, Beru všude? Beru do kanclu, ale já si myslím, že no jako já chodím tak 2-3 dny týdně do kanclu, spíš 2 a ještě z těch 2 dnů si jako beru ten jeden den. A ten jeden den, když je doma, tak zase David s ní je jako dost, takže ona je fakt jako rozmazlínek a je s náma. Ale zároveň, když už je pak doma jako sama, že nějaký ty dny prostě jako musí být, tak je úplně v pohodě. Takže... To jsem se chtěl právě zeptat, jak zvládá samotu. Ne, jako v pohodě. Nikdy s tím jako nebyl problém. Jediný co, tak když odcházíme, tak máme takový rituál, že jí dáme do takových těch hlavolamů jako pamlsky, nebo krmivo, aby nebyla tlustá. Takže tam jí dáme granulky a ona se jako zabaví, my se prostě obujeme, vypadneme a ona pak jako je v pohodě. Kameru nemáme, aby jsme to jako zjistili. Já bych hrozně chtěla, ale prostě ona jak se jako různě hejbe po bytě, tak už jsem našla kameru, která jezdí, že jí dáš jako na zem a má prostě kolečka. Takže jako až takhle, že ji bude sledovat, jo? Jo, že prostě, ona má jako doma takový svoje spoty, tak jsem si říkala, no než to mi v obejváku, ona pak bude prostě v pracovně nebo v ložnici nebo na chodbě, pak má zase teďka nové místečko jako pod umyvadlem v koupelně,
tak jsem si říkala, že bych koupila tohle. Ale vím, že doma neštěká ani nekňučí, protože prostě jsme to jako zkoušeli a slyšeli a neštěká a nekňučí. Tak to je super. Tak je vědět, že se tam cítí asi bezpečně. Jo, já myslím, že jo. A teď je to super, že když jako odcházíme, tak ona si udělá to svoje, ty pamlsky si z toho vyndá a pak jde hned na gauč a z toho gauče si dá tlapičky na parapet a z toho parapetu na nás vidí, jak my odcházíme, takže nám dává ještě takový to poslední jako pápa a to je sladký. A pak leží jak Kelišová a kouká, Přesně. co se kde děje. No, když ho nevemete sebou na dovču, dáváte ho k někomu na hlídání? Ne. Všude jezdí s váma. Tak to je úplně ideální. Spokojený pes? Jo, ona bez nás byla 2 týdny, nebo přes 2 týdny, nějakých 17 dní. A to protože jsme jeli do Ameriky, tak to bylo jediný a to jí hlídal od manžela tatínek s maminkou. Tam ona se měla podle mě líp než jako u nás, protože s ní dávali jako extrémní, brutální, dlouhý procházky a to jako miluje, že jo, takový ty pomalý čuchací. No, ale já jsem to jako extrémně nedávala. Já jako od prvního dne, tam byl brekot prostě, okamžitě mi posílejte fotky, takže proto my i jezdíme do té Itálie. Jako my jsme fakt hrozný, my jako nikam nejezdíme kvůli ní, ale... Já to chápu. Ale jakože jsou lidi, co nám jí pohlídají, to je jako úplně v pohodě, ale já jako nechci. Já tomu rozumím. Takže FaceTime, fotky a Jo. chceme ji vidět. Jo, přesně tak, takže 10 fotek denně jako nestačilo. A já byla strašně nešťastná, že ji jako nevidím. No, rozumím tomu. Je to prostě člen rodiny. Co se týče nějaký rady na závěr, co bys nám dala, kdyby si lidi chtěli pořídit Cocker Spaniela? Je to extrémní parťák je fakt zlaťonka, nebo celkově kokři jsou jako zlatý, ale je tam zase extrémní jako péče o tu srst. To ty lidi jako si dopředu nezjistí, nebo všude je jako napsaný, že ta péče o srst je jako náročná a ona jako fakt je hodně náročná a jako v ideálním případě fakt toho psa jako každý den vyčesávat. Jinak prostě ten pes má dredy v podpaží, má jako pod uším a je to jako fakt hrozný. Ale jako já bych prostě neměnila. Jakože i když jsme pak jako jednou uvažovali, že bychom si pořídili druhýho psa, což jsem si říkala, že jako by to bylo pro ní, ale pak jako jsme si říkali, ať je rozmazlený jako jedináček, fracíček, tak jsme si říkali, že prostě jako znovu kokra, no. Ale jako ta srst je fakt šílená. Máš nějaký tipy, třeba speciální nějaký kartáč nebo něco takového, co bys jako doporučila? No asi jako tip je fakt trpělivost, než jako kartáč, to je jako šílený. A navíc jako s tím kokrem se musí ideálně každý měsíc jako docházet do salonu, aby ho jako pořádně vymyli, pořádně vyčesali a ostříhali, protože se nemůže holit, nebo holí se jenom hlavička, někdo holí trošku jako i ouška. No, ale ten pes se jako trimuje a je to fakt náročný, no. Takže máte wellness den vždycky. Jo, ona je tam fakt chudák vždycky, jako třeba na 6 hodin. A zvládá to? Jo, to jo. Myslím si, že doufám, že jo. Nebo zatím si jako Ivanka, ke který chodíme, prostě jako úplně nestěžovala. Chápu, že je to s ní náročný, ale ona jako je zlatá a má s ní hroznou trpělivost, takže tak. Takže není to tak, že pak si ji vyzvedneš a nemluví s tebou týden, že jsi dovolila jí. Ona je ráda, že je doma. OK, no tak jo. Jo, a ještě jsem si vzpomněl, vlastně Max mi říkal, že vás napadly psy. Jaký máte zážitek? Povídej. Teďka na Velikonoční pondělí nás napadly psy, respektive jako pes, ale já jsem viděla prostě z dálky, že jsou tam 2, ale já se jako nevyznám v těch plemenech, americký stav. No ono jich je hodně, on je staffordshireský bull terrier, americký Stafford, anglický Stafford, pitbull. Tak pán měl na teplákovce Amstaff. Tak to je americký Stafford asi, no. Ale byl větší než jakoby klasický Stafford? Je to tak? No to je asi americký, no on to mohl být i pitbull, oni ty pánové nosí ty teplákovky, jako i když mají čivavu, takže on to je úplně jedno. Takhle. Podle tepláků bych to nesoudil. Okay. Ale ne, jakože bylo to, já prostě jim všem říkám, já se strašně prostě omlouvám, ale jo, no já jim říkám Stafford, ale jakože větší Stafford. No a já jsem je viděla z dálky u nás jako v lese a
Kiruna jako nikdy nikoho nenapadla, ona jako je mírumilovná, jenom občas jako vyštěká, že tak jako si řekl, že je tady dominantní. No takže já si ji vždycky jako chytnu a čekám, co ty lidi, že jako nějak se domluvíme, jestli jako je pustíme nebo tak. A já v zásadě prostě, třeba můj David jako se bojí tady těch plemen, má nějakou, prostě má to nějak v hlavě ukotvený, že ty psy většinou jako startujou nebo jsou jako nebezpeční, ale já vždycky se prostě snažím to brát, že to je jakoby každý normální pes, jako ořech a tak, no. No a jak jsem jim jako uvázanou, tak prostě tam byli 2 pánové s 2 psama, jedna byla Fenka, druhý byl kluk. No a jako procházeli jsme, oni si tam ty psy jako různě tak hráli a klacky jim házeli. No a už když jsme jakoby odcházeli, tak já jsem se ještě na ně jako dívala zpátky a říkám si, oni jsou tak hezký, jak si hrajou. No a jak jsem si tohleto v hlavě říkala, tak ten kluk, nebo prostě ten pes, se jako rozeběh a rovnou se do ní zakousnul. Mm-hmm. No a pán ho měl jako očividně jako asi chvíli, nebo jako říkal, že je štěně, což ježiš, jako já to chápu. No ale jak měla právě tu ušanku okolo uší, tak jak ty psy většinou jdou jakoby na krk, nebo někdy, když, oj, babinko, ty tady máš ty, veď, pamlsky, tady je mám, hele. No, tak jak jako šel na krk, tak jí čapnul ale ty uši, i v té ušance. Mm-hmm. No a... No a byla to, jako pro mě to byla úplně hororová scéna, protože my jsme jako seděli na zemi, nebo já jsem fakt prostě jako celkově seděla na zemi. Teď jsem držela tu Kirunu, kterou jsem sice měla na vodítku, ale držel jí jako ten druhý pes za to ucho a teď jako já vůbec nevěděla, co mám dělat, protože zase vím, že tady ty psy, když se jako chytnou, tak jako horko těžko pustěj. No, takže my jsme třeba 2 minuty seděli na zemi, ten páníček seděl za tím svým psem, snažil se mu otevřít lamu, no a já když už jako třeba po minutě jako furt nic a ta pištěla jako blázen, no a ten pes prostě jenom držel a furt s ní jako lomcoval, tak já už tam úplně jako vyčerpáním brečela, ať jako něco dělá, ať jako to otevře, ať prosím vás, už něco dělejte. No a vůbec nechápu, ale nějak jako mu otevřel tlamu a jako pustil jí. No, takže já jsem jí pak dávala tu ušanku, kontrolovala jsem jí to. Samozřejmě jsem měla ruce od krve, protože já jsem si jako taky šahala na toho psa, snažila jsem se mu otevřít tlamu, což vím, že se jako nemá dělat, ale jako... No, tak, v tu chvíli. Jako no, právě. No a prostě ji jako prokousnul pod uchem a myslím si, že tím, že měla tu softčelovou krásnou ušanku, ve který má teďka díry, takže jí to jako dost zachránilo. No, takže jsme pak jeli prostě na veterinu. Ale ještě ježišmarja, co jsem neřekla, je to, že když jí ten pes držel za to ucho, tak ta druhá Fenka, co tam byla, tak ji ještě kousla do prdele. Jenže ten druhý pán jako si ji docela odvolal, že ta Fenka byla jako celkem asi vychovaná, ale to bylo, já nevím, co se jako směješ, já si dělám srandu. Jako, já tady v zákulisí totiž se tady ozval smích, tak mi to jako nedalo, je to vidím, hrozný a muselo to být jako příšerný. Počkej, ještě někdo kousne do prdele, já už jsem to zažil z obou pohledů, tohleto. Mm-hmm. A jako je pravda, asi ty psy jsou prostě... Tam je ten blbej pohled, že ty psy jako mají špatnou pověst, ať už TV Nova prostě a všechny televize. I kdyby Kira se rozhodla někoho pokousat, tak oni tam stejně dají buď Rottweilera, anebo tohohle psa. Ježiš, tak Rottweiler nám jí taky napad. Okay. Je 3 psy, z toho jeden byl Stafford, pak tady ten americký Staff Bull a pak Rottweiler, takže ano. Takže máte zkušenosti se všema. Jasně. No tak jo, tak ty máš nějakou asi, já nevím, se jim nelíbíš. Nějakou auru, ale je teda, no, ale aspoň ten Rottweiler, jako on furt kousal, takže byl takovej jako hrozně rychlej a toho psa jsme dokázali jako fakt chytit za krk a my jsme si ho jakoby s mým Davidem, když jsme viděli, tak my jsme si ho jakoby odendali. No, takže to bylo jako... Takže všichni je měli na volno. My ne. Ne, myslím, jako všechny psy, který vás napadly, tak byly na volno. Jo. Tak to je přesně ono, že lidi no, jako si myslí, jak mají vychovaný psy. A... No, ten zrovna Rottweiler, to bylo jako taky vtipný, protože my jsme byli u řeky v Modřanech a teď jako
už jsme jako odcházeli k autu a za náma slyšíme, jak paní volá na psa. Tak jsem se otočila, zastavila a říkám, jako je hodnej a ona jo, já jenom, on jako mě zas tak neposlouchá, že že jako neodvolám, ale jako on je zlatíčko, říkám, jo, tak v pohodě. No a prostě jí napad, jakože automaticky hned čel a napatý. A byl to kluk? Jo, byl to kluk. To je divný. Takže a to my jsme ho sundali a teď jako já říkám si, za mě děláte prdel, ne? Tak já mám psa na vodítku, vy ho máte na volno a jako váš pes napadne mýho. A ona, no to je kvůli tomu, že máte na vodítku toho psa. Jak to s tím jako souvisí. Vaše chyba, no, to je no tak ani se neomluvil, tak to se mi pak pěkně... No, ale to je jako vždycky, no. A poprvé, když to byl ten Stafford, tak to byla jakoby moje vina, ale to jsme prostě já jsem jí měla předtím jako v práci a občas jí tam půjčovala vždycky jako děcka, když byla malinka a to jí fakt byl podle mě půl rok. No a jak oni s ní jako chodili venku, tak tam byla zároveň paní se Staffordem, co furt tomu svýmu jako vyházela míček. No a ty holky, co jí jako držely a různě jí tam venčily, tak Kira se jim jako vysmykla a běžela za tím pejskem, nebo respektive za tím míčkem, no a ten pes jí jako čapnul a to si myslím, že to byla jako fakt naše chyba, no, že to úplně no, jako jako... oni si hlídají míček, no. Oni No právě, jako... takže to jakoby úplně tak neberu, ale taky to bylo takový, jako já úplně hysterická, že mi zabije psa, že jo, což jako nezabije, ale... No, jako ne, ale asi jsou schopní to zvládnout. Já třeba, co mám zkušenost, tak Elliot, kdykoliv něco takového se stalo, naštěstí to nebylo jako nikdy nic hroznýho, ale prostě vždycky to bylo takový to jako ten hřev a to přetlačování, ale jako nikdy nikoho nekousnu. Jo, že i když prostě to bylo jako z nějaký hry a to, tak oni vždycky mají takový jako, že hodně vrčej, oni mají i takový jako svoje speciální hry, ale prostě okusujou se a všechno možný, oni jak nemají moc ten práh bolesti, tak jako to vypadá strašně, ale tohle to, co jako se stalo, tak za mě to je prostě to, že ty lidi si myslí, jak mají ty psy vychovaný a vůbec jako nezvládají žádný ty, jako pro mě je základ to umět psa odvolat. Jo, no to právě, proto já si jako, když už někde jsme a vidím psa, tak si jako chytnu, protože ona má tak 80% jako přivolání, ale jako v životě bych se na to jako nespolíhala. To když se jí fakt chce a má dobrý den. Ale jinak jako, no nechápu to, no. Stává se. Stává se. Je to blbý, ale stává se. Co na veterině? V pohodě? Jo, jako úplně jsme nic moc tak jako důležitýho neřešili, nebo důležitýho, to je hrozný, ale jakože nic závažnýho, to je to slovo. Takže vždycky jenom nějaký osiny v uších, záněty. A má nějaký jako jizvy nebo něco zůstalo jí? Má po kastraci má jizvičku, takovou na bříšku, malinkatou, ale ona to měla laparoskopicky, takže jako zas tak velký to není. Myslím potom po těch kousancích. Myslím, že ne. Jako, není to ani vidět. Nějak má tam furt stroupky, ale jako v pohodě. A má třeba, že jako když teď toho psa vidí, že jako rovnou prostě ví, že bude zlé, nebo je nějak jako poznamenaná? My jsme toho psa naštěstí nepotkali, já doufám, že už ho nepotkáme. Myslím jakoby stejnou rasu. Jo, ne, to ne. Ne? To třeba Elliot má právě jako různý typy psů, který třeba když byl malej, tak ho boxer tak nějak jako trošku srovnal. Myslíš, že to poznají takhle ty psy? Jakmile vidíme jakýhokoliv boxera, tak prostě je špatně. Jakože jediný co, tak Kira, když vidí, já jsem hrozná v těch plemenech, ale švýcarský ovčák. Velký bílej. Velký bílej. Nenávidí velký bílý psy. Prostě ona je rasistka tady na ty psy, což je docela paradox, protože... No jasně. To bych ne. Že to vidíte, ne, jakou má barvu? Co, prosím? No, takže jediný co, tak velký bílý psy. Jinak je jí to asi, jinak úplně nemá preference na to, koho nenávidět. Nevybírá se, jo? Jako ne. Soudí pohledem jenom. Prostě. Soudí jenom prostě velký bílej pes. Dobře. Ještě jsi něco říkala o pojištění, že máš nějakou dobrou zkušenost. No, my jsme měli doteďka... Ježiš, kde jsme měli? No, podle mě jsou jenom 2 pojišťovny, je Pet Expert a druhý je Generali. Ano, tohle tady je úplně mimo mě, ale Generali. No a my jsme jako každý rok jsme to tak jako, že to byl takový šul nul. Myslím, že jsme platili 3600 za rok.
Je, že jste vyčerpali a zaplatili. Jo. Chápu. Takže vždycky to bylo takový, jako ježiš, já to jako chápu, ale blbý je, když tomu psovi jsou 4, ale no prostě to je jakoby asi naše blbost, ale prostě nám to stopli. Prostě jako zrušili vám prostě nám to smlouvu? vypověděli, jo. No, tak jste se jim Ale nedoplatili, myslím si, jako spoustu našich kamarádů, jako tam měli operace, prostě přesně jako šití a takovýhle věci. My tam měli vždycky jaký kraviny, jako záněty uší, prostě to je trapárna, že jo. No ale nám to vypověděli, ty jo, a jim ne, tak já nevím, tak to jsem asi uražená. Důvod vám nenapsali. No prostě jenom vypovězení ze smlouvy a to je asi všechno. No a řešíte to nějak? Máme to do května, myslím, že... Zkuste Pet Experta. Jo, jako asi jako jo, no. Já třeba jako Elliot je u Pet Expertu a musím zaťukat, že jako vždycky všechno jako prošlo, všechno zaplatili a to jsme tam měli jako docela veliký. No tak to nechoďte k Generali. To by mě ani nenapadlo. Ale ježiš, to já doufám, že že jim dělám nějakou blbou reklamu. No a teď ti to zrušili? Cože? Volej Pet Expert. A teď jako vám to zrušili, je to pravda? Mě zajímá, jak jste se dostali k tomuhle plemenu. Respektive, jak jste se dostali vlastně přímo ke Kyrušce. Jestli jste projížděli nějaký chovky, projížděli nějaký inzeráty nebo nějaký doporučení od někoho? Já už si to jako zas tak moc jako konkrétně nevybavuju, ale co vím, tak když jsme jako scháněli kokra, tak, nebo už padlo to rozhodnutí, že kokra, tak my jsme chtěli původně zlatou kokřici. Takže já jsem se přidala, což si myslím, že je asi jako nejlepší, na facebookovou skupinu anglický, nebo štěňata anglického kokr španěla z PP. No a tam jsem, jako když jsem se tam dostala, tak tam jsem viděla, že paní Maršíková se jmenuje, ona má právě jako bukovou studánku, tu chovku, ze které je Kirunka, ale pak jakoby odnož ještě té chovky má paní Řehonková, od který máme Kirunku. No ale tam jsme právě viděli jako inzerát, tak jsme volali paní Maršíkový, já doufám, že se tak jmenuje, myslím, že jo. Ježiš, to by bylo prostě do bukový studánky prostě jsme volali do bukový studánky. A tam nám říkala, jako, že už nemá, ale ať zkusím paní Řehonkovou. Tak jsme volali paní Řehonkový a paní Řehonková říkala, že má už jenom zlatýho kluka, že pak má černou holčičku. Ale že ta jako je zarezervovaná a že ta půjde jako do Slovenska. Ale že s paní to mají tak jako, že ještě, že paní ne jako, že nekomunikuje, ale že asi ta komunikace si myslím, že s ní byla jako složitější nebo tak. No a já, protože prostě já, když něco nedostanu hned, tak jsem úplně běsná, tak říkám ne, jako my bychom fakt měli jako velký zájem prostě a chtěli jsme holčičku. Takže jako kluka prostě ne, pardon kluci. No a paní Řehonková potom, když jako, já jsem jí ukázala tu šarádu přes telefon, že jako hrozně chci prostě její fenečku, tak myslím, že druhý den snad volala, že jako, že když jako my máme takovýhle zájem, takže tu paní jako zruší, že prostě ta komunikace s ní není taková, jakou by si asi jako ona představovala. No a už byla jako na světě Kirunka. Už jako nezadávali jsme si ji předtím, než se narodila. Tak, už k nám přišla konečně i Kirunka. Přišla se nám ukázat, no krásně se na mě podívala. Sluší ti to? Ježišky, Bobino, o Bobino. Mluvili jsme, když jste si ji vybírali, měla si na výběr teda zlatýho kluka a Kirušku. Jaký jsou ještě barvy? Teda, ale ty na to slyšíš krásně. Jsou pak taky jako tmavě hnědý, pak jsou bílí s takovým jako s takovým zlatým ještě jako zbarvením. Pak jsou bílo-šedo-černý. Já úplně nevím, jak se ty barvy jmenují, ale je jich jako hrozně moc těch variací. No a pak jsou tak jako je Kirunka, ale mají ještě zlatý pálení, že mají třeba jako okolo očí zlatý pálení a tady třeba jako náprsenku. No ale Kirunka je jako ze 100%, z 99% černá a má takový jako bílej chlup na ocasu, takže to jsme říkali, že když tak bychom ji poznali, kdyby cokoliv. Takže. Se ztratila mezi Přesně. více psama. A tak na to sluníčko je to super, si myslím, že v té Itálii si to musí užívat. Jo. Se těší do Itálie už. Jo, to jo. Ježiši, prosím tebe. No tak jo, probrali jsme všechno, co jsme chtěli vědět. Hlavně mě jako bavilo to cestování, to je dobrý doporučení, si myslím, pro spoustu lidí, že Itálie je hodně dog friendly.
A já vám moc děkuju, že jste přišli. Vy nám dejte vědět do komentářů, jestli třeba vás napadají ještě nějaké otázky, které byste chtěli vědět, Vicky by nám je pak zodpověděla. Není problém. A dejte nám vědět, co by vás zajímalo dál, jaký třeba plemeno, nebo nějaký odborník, nějaký specialista, koho bychom si měli pozvat. Mějte se. Čau. Čauky.